nahrávám oficiálně. Můžem stříhat teda. Je to tam? Takže v roce 91 jsem tuto prodejnu vydražil, v roce 92 jsem tady začal podnikat. Udělali jsme spoustu přestaveb a tohle to teda byla největší. Prodejna byla postavená v roce 82, to znamená 40 let. A teď je to přesně 30 let, co jsem tady a prodejnu jsme kompletně zrekonstruovali. My jsme samozřejmě rádi, protože v poslední době jsme se snažili, aby Desná měla opravdu, když má statut města, aby jsme tady měli ty služby. Udělali jsme nějaký krámy ve spolupráci s těma, který to teďka provozou, ať to bylo to pekařství nový nebo řeznictví nový. A jsem rád, že teďka pan Kolovratník, která se pustil tady do ty samoobsluhy, která, jak je vidět, je to úplně superově udělaný, je to konkurenceschopný a myslím si, že pro budoucnost a zachování ty samoobsluhy tady jako je to důležitý. A my teďka na oplátku s panem Kolovratníkem budeme řešit nějaké parkování, aby ty návštěvníci nebo ty nakupující to měli komfortnější, protože to tady určitě chybí. Ta prodejna v centru je pro nás hrozně důležitá, je tradiční, je tady už 40 let, prostě všichni jsme si na ní zvykli a všichni do ní chodíme. Takže jsme hrozně rádi, že ta rekonstrukce se povedla, že byla poměrně rychlá. Samozřejmě držíme panu Kolovratníkovi, majiteli, palce, aby fungovala, prostě aby sem chodilo co nejvíc lidí, přesně snažíme to tady udržet za každou cenu. A samozřejmě chceme podpořit i v tom, že chceme tady vytvořit nějaké parkovací místa pro tuhle tu prodejnu, tak aby prostě ten okruh zákazníků se mohl i zvýšit. Celý design je úplně nádherný a lituju toho, že jsem si toho nedožila, protože jsem tady taky dělala 5,5 roku vedoucí a teď je to úplně o ničem jiném. Horší však je tady ty vozejky, to je taková díra, málo kdo toho hned vidí, že jo, ale jinak nádhera. Líbí se mně ta prodejna, zatím hledám, co kde je, ale určitě to je na úrovni. Líbí se mně to. Moc, jsem nadšená, povedlo se jim to. Chodím, kam bych chodila, jsem sama, mě to stačí. Přál bych si, aby se zákazníkům tady dobře nakupovalo a doufám, že jim poskytneme krásné moderní prostředí. Mimo jiné bych chtěl poděkovat svým zaměstnancům, kteří to zvládli opravdu na jedničku. Nejen o tom, že ho podporujeme slovně, ale samozřejmě snažili jsme se tady dořešit i ten chodník a ten přístup bezbariérový přímo do ty prodejny, což se nám společnými silami podařilo. Jinak s panem Kolovratníkem a s Primou spolupracujeme jakoby i na bázi toho, že podporujou ty naše akce, které máme formou tomboly a nějakých těch dárečků pro děti, když jsou nějaké akce. Takže věřím, že to bude fungovat dál. Jsem rád, že to tady je.